Třetí zápas série proti Litoměřicím bude hodnotit útočník Jakub Ileš. Kubo, po dvou porážkách za sebou se dostáváme do poměrně prekérní situace. Já myslím, že furt se to hraje na 4 vítězné a hrajeme venku. Nestoupili jsme nejlíp do zápasu a musíme se poučit a přenést si hlavně to nasazení z druhé třetiny a myslím si, že i dneska jsme měli víc ze hry, bohužel co měli za šanci, tak to jim tam spadlo a musíme se snažit nechybovat a já myslím, že ta série furt jede dál a nemůžeme mít hlavy dole, ještě je brzo. Druhá třetina z nepříznivého stavu 1-3 jsme snížili na 2-3 a potom vyrovnali. Jenomže opět třetí třetina a tři inkasované góly. Jak si to vysvětlit? Šatně po druhé třetině jsme si řekli, že to bylo super, že jsme se vůbec dostali do toho zápasu zpátky. Začátek byl, jak říkám, kostrbatý, ale povedlo se nám snížit ten zápas nebo dostat se zpátky na ty 3-3 a třetí třetina prostě jsme vstoupili blbě a zapomenout na to a zítra je další den a můžeme to odvést zpátky na 2-2 domů. Zrazil nás možná trošku začátek té třetí třetiny, kdy jsme měli přesilovku a inkasovaný gól v oslabení? Srazilo, no, tak jako, nebudu říkat, že to nerozhodlo zápas, ale furt to bylo 4-3 a musíme se naučit i prohrávat, protože i v tom zápase nedržíme ty otěže pořád a můžeme o gól prohrávat a musíme se prostě pořád hrát naše a věřit, protože ta série je dlouhá a prostě furt jsme měli, bylo to na začátku třetiny, takže jsme furt měli 18 minut, ale nebo 19 minut, takže jak říkám, série jde dál a prostě poučit se a zítra s čistou hlavou na ně nastoupit a tak jak ve druhé třetině trošku řezat a mít víc ze hry prostě a těžit, já nevím, máme, blbě se to hodnotí, prostě chceme využívat šance a tak. Díky moc, ať to vyjde zítra. Není za co.